Piráti Chomutov mají v týmu další hokejovou legendu. Po Václavu Sýkorovi podepsal od začátku prosince 3letý kontrakt Josef Bruk. Brankářský guru si vezme do parády gólmany A mužstva a metodicky bude dohlížet i na tréninkový proces ostatních mládežnických brankářů. Nejdříve musím poznat, že jo, a rozkoukat se, vidět, co vychází ze zápasu, protože je neznám, ani jednoho z těch golmanů osobně neznám, že jo, nebo jsme spolu nepracovali, tak zatím je taková etapa, bych řekl, poznávání se navzájem. Ale je tam trošičku problém, že já jsem zvyklý od Dominika na abnormální nasazení, a nebo i Petr Přikryl, nebo Petr Bříza, co jsme trénovali s Ligoma, tak od nich bylo abnormální tréninkové nasazení. Já věřím, že se k tomu dopracujeme i tady. Možná trošku náročnější jsou ty tréninky na tom suchu, jinak na ledě, co chodíme na brankářské tréninky, tak je to podobný časově. Samozřejmě některé ty věci i na ledě jsou jiný, než jsme dělali s Michalem. Uvidíme, no, jak to bude fungovat. Je to všechno v nějakém čase, když prostě se to nějakým způsobem aplikuje do té praxe, do těch zápasů. 70-letý osobní trenér Dominika Haška si pro chomutovské hochy připravil důležitý přechod. Nejdříve musí pochopit jeho filozofii a pak může začít tvrdý trénink. Tak hned na začátku jsme si řekli, že bychom jako chtěli přistupovat k celé přípravě asi tak jako jsme přistupovali s Dominikem, s Petrem Břízou, a to tam jsme měli takovou filozofii, že jsme měli verzi, že já nemusím, ale já chci. A vymazali jsme slovo to nejde a nahradili jsme ho ještě to neumím. V této filozofii bych chtěl pokračovat.